Pan Odvárka je tady. Taky jste nebyl na svatbě, co? Taky ne. Tak já nevím, kdo to... Tak, podíváme se, co se dělo. Systém schopný rozpoznávat obličeje má dohlížet na čínské školáky, zda dávají pozor. Jakýkoliv systém, který je schopný rozpoznávat čínské školáky, obdivuju. Tady máme našeho hitmakera a dnes mám pohovor v Agrofertu. Čili přání otce myšlenky. Prosím vás, tohle je zajímavý, to je na zvonku. Alena, provozní doba pondělí 12.00 až 12.05, úterý až neděle zavřeno. 5 minut v týdnu stačí. Aleně určitě. Zvlhčení a nalíčení, jak budou muži vypadat v budoucnosti? Pomalu na tom začnu dělat. Tohle je výborný, tady je práce studenta, který na konci napsal 5, napište zde, dvojtečka. A předepsal děkuji. Ona mu tam tu 5 dala a napsala za málo. Česká krutá škola. Mistr Jan Hus, 1415 až 2015. Tady výborná poznámka od Václava Procházky. Nemůžu uvěřit tomu, že už to jsou celé 3 roky, co umře. A to je všechno. Tak.